Wordbox. Hra, kterou ani nevím, jestli mám úplně představovat. Já už ji mám teda ve svý knihovně, dá se říct, že už takový možná i 2 roky. Protože já jsem tu hru jsem kdysi podporoval, ještě to nebylo ani na Steamu. A teď nedávno to právě vyšlo na Steamu. Takže, no, víte co? Já to řeknu asi jednoduše. Je to v podstatě sandbox hra, sandbox kravin, sandbox království, tvorby země. Já nevím. Já totiž dnes vytvořil tento ostrov, takzvaný kravý ostrov, který je mimochodem plný krav. A tento kravý ostrov bude dominantou těchto 4 ostrovů, na kterých se rozprostřou 4 různá království. Království lidí, království elfů, království orků a království trpaslíků. A všichni 4 se dostanou do šarvátky, a toto jsou ostroví, a na konci bude pouze jenom 1 vítěz. Elfy, 1, 2, 3, 4, 5. To bylo asi 6, tak máme ještě jednoho. Orkové. 1, 2, 3, 4, 5. A trpaslíci. Takže, my jako odpauzujeme a nám se začnou tvořit království. Jdeme na to. Království Li. Vždycky vidíte to číslo vedle toho? To znamená populace, nebo kolik je tam momentálně obyvatel v tom království. Eladi of Rain, což jsou elfové. Etilpix, což jsou trpaslíci. A tady, dámy a pánové, trošičku zbystříme, protože se nám vytvořil první pagod, království orků, a na to hnedka as. Ale vidíte, že to jsou 2 království, my se tady na to můžeme podívat, ano. Přesně tyto 2 orčí království, vypadá to, že to v budoucnu mohlo vyplynout v nějakou civilní válku na ostrově, mezi orkama. No, dobrá. Fajn. Takže my to jako tady popoženem. Trochu, protože na nějakou chvilku bude trvat, než se trošičku rozestaví. A než se rozprostřou po ostrově. A samozřejmě tento ostrov uprostřed představuje velkou výhodu pro toho, který ho první zabere. Jak jsem říkal, je to plný krav a i nerostného bohatství. Když to tyto ostrovy jsou pouze jenom stromy a lesy. V království tady Eladi of Rain se nám vytvořil první král nebo královna Eadora. A mě by zajímalo, kde ona je tady. Jak my se na to klikneme takhle. Ano, dámy a pánové, tady to je Eadora. Je tak lehká, že se pod ní nepropadne ani led. Ještě, že tady žádný led nemáme. No dobře. Vidíte, tady má všichni mají prostě nějaký statistiky všeho možného a nemožného. Momentálně je velice smutná, protože má ráda bobule a ty na ostrově jaksi nejsou. Dobře, a na druhé straně je to král pod jménem Onurime. Onurime, počkat takhle, tak. Onurime je velice silný, nebo velice silná, královna Onimure je velice silná. Má ráda džem, hodně štěstí s tím džemem na tom ostrově. Je militaristické jeho personality, militaristické. Diplomat. A jinak máme... Krále Topu. Král Topa. Za království Pagod. Výborně. Z mrtvých lidí, nebo z mrtvých, já nevím, z mrtvol prostě může dostávat kosti a kůži. Takzvaný stahovač. A má regeneraci. Velice šťastný je, protože má rád čaj a očividně
nějakým způsobem orkové vypěstovali čaj na tady tom ostrově. Personalitou administrátor. Dobře, pojďme dál. Za chvilku měl přijít král i na... Ano, je tady. Vak Maume. Je to miner. Kdo by to čekal, ale trpasličí král je... Horník. Kopáč. Administrátor. Má rád ryby, no. Dobře, dejme tomu. Zatím to nejlíp vypadá tady, samozřejmě, no takhle, nejlíp to vypadá s orkama, pokud by nebyly rozštvrcený. Ale jinak se očividně nejlíp daří tady elfům. Mají 27 populace. Otázkou je, kdo z nich první postaví přístav, protože přístav je jedno z klíčových budov, díky kterým vy můžete expandovat dál a útočit na ostatní království. Takže mít dobrou armádu a přístav jako první je základ. Momentálně koukám, že jediný, kdo má zatím armádu, tak je království lidí, má 3 vojáky a trpaslíci, ty mají 4 vojáky. Všechny království jsou mezi tím v míru mezi sebou. Tak momentálně tady trpaslíci vyhlásili válku tady království Pagod, ale zatím to nic neznamená, protože ani jeden z nich ještě stále nemá přístav. To znamená, že tam nemá jak dostat jednotky. Že si jako tady akorát budu takhle hecovat, ale nic se dít nebude. Nicméně jsem zvědavý, jak to vůbec dopadne, kdo první postaví ten přístav. Samozřejmě, kdyby tak jeden z nich ten přístav měl, respektive spíš třeba trpaslíci, kdyby měli přístav a šli by na ten Pagod, tak si myslím, že by docela jistě rozsekali. Oni mají 27 vojenských jednotek, když to Pagod má pouze 10, ačkoliv populace Pagodu je o něco málo větší, stejně tady hraje velkou roli toho, jak je velká ta armáda. Když se podíváme, 15 vojáků mají elfové, 20 vojáků mají lidi a 17 vojáků mají druhé království od orku. Čehož se trošku obávám, že As by mohl teoreticky dobít Pagod. Naše první království orčí. Takže uvidíme, jak to dopadne. Lidi, teď přišel velikánský zvrat, protože my když se podíváme na kultury a podíváme se na kulturu lidí, jejich kultura je na úrovni 10, což znamená zatím nejvíc ze všech kultur, tak vidíme, že lidi jsou poměrně schopní teďkon stavět doky, což znamená loďstvo, což znamená velikánskou výhodu do budoucna. Já si myslím, že to budou asi první lidi, kteří postaví první lodičky. Nechme se překvapit. Jdeme. Se podívat, jestli náhodou už se někde nedělají plány na dok? Ne, zatím ne. Zatím ne. Otázka je, jestli náhodou... Co už je lvi? Králíci. Jestli náhodou nikdo nepředběhne ty lidi. Tady to poměrně něco zaostalý, co se týče orků a jejich kultury. Ne, zatím nic. Podívám se ještě na kultury, protože mně se zdá, ne, ty to nemají. Taky ne, to jsou lidi, tady je druhá kultura orkská, taky nic. A tady zatím taky nic. Jim zbývá vlastně, jim zbývá už jenom trošku. A je možný, že by je mohli lidi předstihnout ve stavbě nového přístavu. Tady to je daleko od toho, co my chceme. A tady pozor na trpaslíky. Jsou taky kousek od doku. Od výzkumu. No. Fakt je dost pravděpodobný. A je to tady lidi. První zvrat. Elfové postavili dok.
On čekal chvilku, že, teda, že to nepostaví na tady té odvrácené straně ostrova, ale možná to má nějaký strategický smysl. Uvidíme. Trpaslíci zatím nic. Takže otázka je, a první loď. Jedná se o transportní loď. It's a boat. Jo, transportní loď. Sekin. Zatím tam nikoho nemá, ale počkat, hele. Teď on tam na to nalítnou. Ne, tak to je pozor, je to rybářská loď, očividně. Koukám, že tam hází sítěma. No. Lidi, nečekaný zvrat přišel momentálně. Tady ještě nikdo jiný nemá. Doky. Dobře. Ou, a je to tady lidi. První transportní loď. Dětín. Detin. 40 vojáků momentálně. O, bude víc podle mě v té lodi. O, 52. Pojďme se ještě rychle podívat, jestli náhodou nejsou s někým ve válce. A jsou tady s top ok? What? Ano, jasně, to je vesnice Top Oak. Ale jinak je to království Pagod. A oni s těma jsou elfové ve válce. Což znamená, otázka je, kam teď momentálně loď s 52 vojákama směřuje. Jestli směřuje na kolonizaci nového ostrova, anebo na útok království Pagod. Pojďme sledovat. Oh, to vypadá na útok. Takže první vylodění. No. Kolik oni mají armády? Pagod 50. Já si nemyslím, že by to mělo vyjít, tento útok. Ale každopádně utrpí veliký ztráty. Ano, salvy z luků elfských samozřejmě nesmí chybět při každý elfský invazi. No, vypadá to, že docela dosti pomáhají teda tady království As, který samozřejmě využívá v neprospěch tady Pagodu a hnedka zabírají jejich bývalý území, který se chvilkama stává neutrální. No dobře. Ou. Pagodská armáda. Je zajímavý, že oni neutočí. Na ty elfy, kterým tady ničí domečky a všechno ostatní okolo. A je. Lidi, je to tady první kolonizace Kravího ostrova ze strany elfů. Takže elfové budou mít hodně navrch teďkon. Co se týče další expanze a útoků na jiná království. Takže útokem si myslím, že mu docela zdecimovali, no ani ne, tyjo, armádu. Ale území mu trošku odebrali, nebo respektive pomohli království As s rozpětím území na tadytom jižním ostrově, orkským. A zajímavý je, že ty lidi ještě vůbec nestaví ten přístav. Pojďme ještě zkontrolovat rychle, jak jsou na tom ostatní kmeny nebo kultury s technologií. No, tak ty mají ještě poměrně docela daleko od, což je vlastně founded in Urk. To bylo, myslím, že bylo tady, takže to je. Tady to MacDeck je vlastně kultura království As. Ty sice zkoumají teďkon, už doky, ale ještě mají poměrně docela dlouhý kus do toho. Tady to samozřejmě, brnění nový si zkoumají, no jasně, jenomže ono je něco mít doky a druhý jeho něco jiného je mít už transportní lodě vyzkoumaný. Pojďme se podívat na lidi teda. Takže ty mají vyzkoumaný v podstatě oboje, ale ani jedno nestaví, zajímavý. Stejně tak to mají skřeti, trpaslíci, a tady ty, no tak ty jsou úplně váj. Ty jsou na tom v podstatě úplně stejně jako
království As. Orkové jsou, co se týče technologií, velice pozadu. A pěkný by bylo, kdyby teďko lidi postavili vlastně přístav, transportní loď a rychle by ještě stačili kolonizovat aspoň půlku toho ostrova, protože to si myslím, že by ještě možná tak stihlo zachránit. Nebo stejně tak tady ty trpaslíci. Ale jakmile ty elfové zaberou kompletně celý ostrov, tak nevím, co by se muselo stát, aby byli v nějaký nevýhodě a stali se slabšíma oproti ostatním. Zajímavý je, že ty elfové, co kolonizovali tady ten kousek kravího ostrova, tak jako dál vůbec neexpandujou. Že za chvilku jako by ho mohli mít skoro celý, ale nic se neděje. Možná dávají šanci ostatním. A možná nejsou úplně tak hamižní elfové. Chtějí taky nechat kus ráje někomu ostatnímu. No, uvidíme. Au, žeby. Tak kdo by to býval čekal? Další zvrat, dámy a pánové. Království Pagod postavilo si přístav. Zatím teda vidím, má... pozor, mají jak vlastně rybářskou loď, tak mají i transportní. A tady už jedna někam jede. A to bylo jenom takovej... Je to ona, je to z jejich království. Pagod, jasně. Je to jejich loď. A jo. Poslali tam armádičku. Přece jenom. Oh yes, lidi. No. Ty bláho. Jako dávají docela zabrat, co se týče trpaslíků. Dávají jim zabrat. Pojďme zkontrolovat počty armády jejich. 69 vojáků, Pagod už má pouze 11. Nevím teda, čím tam jako disponujou. Respektive asi všechno to, co měli, tak tam poslali a zbyli pouze zatím 11. A no, tady to je, to nedobijou, ale udělají jim ztráty zase, jo. No. Ojeje. Proč tady vysadili elfové další skupinu jednotek? Pojďme se podívat na vztahy mezi královstvíma. Jasně, furt jsou ve válce tady s královstvím Pagod. Jo. A Pagodi jsou ve válce s trpaslíkama, tak i s elfama. Dobrá. Dobrá tedy. Rychle zkontrolovat armády. Pagod má 20 vojáků. Ty bláho, elfoji mají 71. To je hodně. A hodně jich mají trpaslíci teda. Velkou armádu. Bohužel stavitelé jsou velice líní a nikdo z nich dvou, kdo by teoreticky mohl jako ještě hodně rychle expandovat, nestaví doky, přístavy. No, ale pěkně to tady zapálili teda. Orkové. Budou mít co dělat s opravama. Snad je to nakopem. Nakopne k něčemu... k jaký expanzi. No. Aha. Elfové očividně zničili ten prvotní přístav, který mělo království Pagod, ale jiný už mají druhý. Druhý přístav. No tady jde další skupina se vysadit, to je úplně jasný, paráda. Hodně velká armáda. Zkusíme se podívat, jestli vidíme... Jo, je 133 let! Lidi. Vypadá cool, protože má jenom jedno oko. A má jenom woodstick jako zbraň. Lidi, tady to je generál. Vůdce elfské armády a má klacek.
A ten klacek je mimochodem 118 let starý. Kdyby vás to zajímalo. Až takhle do hloubky ta hra jde. OK. Dvakrát někoho zabil, jasný, paráda. Má rád cider. No, hodně štěstí, jste nikdy najdeš. Možná nějaký orčí cider? Nezní to úplně špatně. Akorát blbý, já jsem myslel, že bude vidět, jak má velkou armádu, ale to vidět nejde. Jako obyčejný voják má legendární zbraň? Má aspoň luk? Proti vojevůdci, který má klacek. Obyčejný klacek. Dobrá. Jak to, no, tyhle, jako... Ta armáda tady těch... No, pozor, hele, jako zase na druhou stranu. Nevím, jestli teda je náhoda, že jsem klikl na jednoho orčího vojáka, tak zase oni jsou docela vybavený solidně, co se týče zbroje. No, tak asi to byla náhoda. Ten máky woodstick, to asi není ani voják. Dobře. Ale jeden z těch vojáků je fakt hodně solidně vybavený. Dobrá. A jako tady to mě zajímá, proč tady chudák ho tady nechali? Ty kráso! Ak-age! Je mu 62 let a zabil už víc lidí, než mu je vůbec let? Level 7. Jako tu ten poměrně zkušený vojevůdce, tady úplně jen tak stojí a civí tady na kraji tady toho trapného ostrova. A nikdo ho jako nepřitáhne zpátky, kdyby teoreticky potřeboval pomoc, že jo? Protože tady na něj číhá elfská armáda, nevím na co teda vyčkává. No, samozřejmě. Co se týče těch doků, tak se to nikam nehlo. No. Zajímavý. Jako, ty, no. Tady ten týpek. AG? To bylo on? Ne. Tak tam ten už je asi... Ten už je asi po smrti. Os. Nebo aspoň tady už není. Nebo? To je jedno. Aha. Lidi. Je to tady. Království Pagod nyní padlo. Myslím, že to je vojáci odevšať. A už jenom království As. Takže výborně. Ale království As, pojďme se podívat rychle. Má připraveno. Má ještě někde má tři lidi. Království Pagod a myslím si, že oni se buď to připojí ke svýmu jakoby teďko nadřazenému království, anebo někdo pochcípe hledem. Království As má 36 vojáků. 76, 51, 54. Tady by orkové měli trošku zapracovat na armádě. Ale úplně co nejrychleji, tak by měli tady expandovat na ten ostrov, který ještě není. Ještě zdaleka není kolonizovaný. Co se týče elfů. Ačkoliv nějaký progres už tam probíhá, takže já bych si hodně rychle pospíšil. Vykašlal bych se jako na nějaký války a fakt bych jako se... No, tyhle akorát, kam teda tady ty jedou. Jo takhle, oni jsou ve válce nebo ne? Nejsou ve válce. Jenom si sem prostě přijeli s armádičkou, ale vypadá to, že tady možná založí něco. Ne. He? To nerozumím úplně, ježišmarja. Tady, pojďme si kliknout na... No, nejsou ve válce, nikdo jako není ve válce momentálně. Dobře. Dobře. Že by se nám tady připravovala další armáda? Na vylodění? Ne. Tyhle dva to prokoučovali. Jako trpaslíci a lidi. Nevím, proč tak blbí a nestaví další, nestaví vůbec přístavy. A, co jsem říkal, využili toho. A je to velice dobře. Protože teď se možná nějakým způsobem aspoň vyrovnají síly mezi orkským královstvím As a elfským královstvím Eladi of Rain. Zatím síly, co se týče kravího ostrova, vypadají poměrně vyrovnaně, ačkoliv se mi zdá, že orkové malinko rychlejš expandujou.
Zabírají nový území na tom ostrově. Ale opravdu jenom nepatrně rychleji. Že by tady vypukly nějaký šervátky? A jo, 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 je to tady lidi. Válka mezi království As a tady elfským královstvím. Eladio Frein. No, pane jo, hodili jsem poměrně slušnou armádu. Což očividně tak nějak znamená, jako že elfové si opravdu chtějí ponechat tady je kravý ostrov. Teď nám tady, kam jede ještě lodička? Jo, takhle jenom vysadit pár semprlíků, jasně. Který... Vidíte to, jsou má jako elfové se rozhodli bojovat úplně bez zbroje. Oproti jako... Mě se podívá, počkej, tady už asi nebude nějaký... No, jasně, tady orkové už... Asi budeme stěží hledat orky. Jako když se podíváte na orčího válečníka. Hele, tak kde ho máme? Tady, hele, tady třeba je nahoře, jo. Orky válečník. Tak jako vidíte, že ten jako jakž takž nějaký armory má něco, ale ty lufové nahatý, ty tady běhají po ostrovech jak blázni. No, takže bohužel nedopadlo to úplně dobře pro království a s tou expanzí na ten nový ostrov. A ještě když se podíváme, jo, furt jsou ve válce mezi sebou. A podle mě dlouho budou, protože ani je nenechají tam si je vysadit na tom kravím ostrově, ty elfové. Pojďme se podívat ještě rychle na armády. Království As má 60 vojáků, ty mají 99, to jako tomu se špatně čelí. Jediný, kdo by tomu dokázal ještě čelit, tak jsou samozřejmě tady například trpaslíci. Pokud oni jsou na tom technologiema a armorama o něco líp, pojďme se rychle podívat, jak vypadá taková armádička, no. Takže zase klacek akorát, dobře, woodhammer, kladivo, samý kladiva, ale armory žádný. Takže žádná sláva, co se týče trpasličí armády. No. Jako, mně se zdá, že jsou šíleně undeveloped. Že jsou strašně pozadu, jako celkově. Co se týče těch budov, já nevím. Jakože tady už vidíte aspoň nějaký progres, že jsou tady level 3 budovy. Tady level 1, level 2 asi, level 3, level 4, já nevím kolik je to, ale myslím si, že ty kamenný, co jsou tady ty jakoby už z kamene, tak jsou level 3 budovy. A takže vidíte aspoň nějaký progres malinký. No, když to ty lidi jako taky úplně žádná sláva. Mně podle mě chybí kameny. Víte co, já mám nápad. Trošku pomůžeme všem, aby to bylo rovnoměrný nebo spravedlivý, tak každému nasadíme jeden kámen na ostrov. Jestli se to někam hne, jestli to někomu vůbec pomůže. Tak. Uvidíme. Myslím, že se začnou upgradeovat ty baráky, když tam mají ten kámen, ale... Kam jsme ho dali ten kámen? Tady je. On se možná nikdo ani nevšimne. No. Lidi, ten se něčeho všiml, nevím, co se stalo. Ale najednou, že přechodu, co jsme koukali, tak Eladio Frein, království, mělo 99 vojáků. Najednou mají 34. Ty už mají 75, království As. Ty mají 91. Něco se někde stalo. Já si myslím, jestli nebyla nějaká invaze na Orčí ostrov. A oni to tam šíleně podělali, protože samozřejmě elfové, jak je známo, nemají žádnou zbroj momentálně. Je to jenom lísteček mezi nohama a klacek v ruce. Teďkon, očividně se tady bojuje o tady ten kravý ostrov. No, jakože
Jako OK, jako něco málo mají, ale není to úplně žádná sláva. Copper Armor. No. Ten tady zařval chudák. Jeden voják před očima mi. Jo, to je možná dobrý zmínit. Tady prostě obyvatelstvo umírá i na věk. Na hlad, na věk. Všechno tady hraje velkou roli. A pozor. Útok. Další. Ruský útok. Ale nenechali se. Nebyli blbí, nepřesunuli všechny jednotky tady na podporu Kravího ostrovu. Invaze na Kravý ostrov. A nechali si něco v záloze doma. Kdyby náhodou tady elfové. A pozor. Máme tady další zvrat ve hře. A takzvaně trpaslíci jdou do hry, do námořní hry. No, krát jsou teda jediný. Lidi jako furt nic, jako to je pohodička, ale oni se tam pomlátí, my tady jako budeme, my jsme tady docela spokojení. Obyvatelstva jako máme poměrně rost, máme sice nejmí, ale nevadí, mám se tady, že je dobře, proč bychom se jako někam hrvali, spali. Počkáme si, že se tam všichni pobijou a až jim dojdou síly a my pak začneme. Možná je to o jejich přemýšlení. Těžko říct. Tak, zatím to vidím jenom na rybářskou loď. Ale to nevadí. To je jako začátek dobrý. Vždycky dobrý. Vidět aspoň rybářskou loď a jeden přístav. Ze strany trpajzlíků. Já si myslím, že ty orkové by teď zase znova měli nasunout prostě jednotky a rychle, honem rychle expandovat sem, protože pojď se podívat, jsou ještě pořád ve válce? Jsou. Jsou pořád ve válce, no teď nemá skoro žádnou armádu, má tady jenom 5 obyvatel, prostě mu to zabrat. A basta, jako, pojďme se podívat, kolik toho má. 18, jim je 18 vojáků, panebože, oni mají teda 38, což taky není hodně, nějak jim to pochcípalo, zádným způsobem. Je možný, že teďkon některý z těch království vůbec neinvestovali do armády a prostě jednoduše jim ta armáda pochcípala věkem, což je taky možný. Jo, a proto se ty čísla neustále mění. Ale i tak by měli tady něco dělat, jako něco vytvářet. Takže jako mi to přijde, že tady každý hraje na svým písečku a nikdo nechce úplně, hele, pozor, ale tady se něco děje. Tady nastupuje armáda do této přepravní lodě. 35 vojáků. Je to tak? 38. Dokonce ještě bude víc. 41. No ještě víc. No, tak kam pak se vydá? 44 vojáků připraveno k něčemu. Jsem zdravej teda. Už to jde. 47 vojáků. A kde pak je to vysadí? Jasně, na ostrově. Co jsem říkal? Přesně moje taktika. Co bych udělal i já? To nedopadne pro ně dobře, si myslím. Pro elfy. No, jasně. Dávají jim docela nadržku. Oni se tady snaží znova jako zakládat novou a novou vesnici. Otázka je, jestli ty to náhodou spíš nenakopne. Dopředu. No, protože armáda, ty se kon vylodila zpátky a ty se tady do toho trošku obuli. Do toho ostrova, no uvidíme.
Armády, jak jsou o tom? 50, 36, 78, 36. A je to takový furt nějaký stejný, mi to přijde. Zajímavý je, že trpaslíci jako oni měli aspoň tu jednu loď, jo, mají tady furt. Jako nestají vůbec transportní loď. Přitom oni kdyby měli transportní loď, tak udělají takový škody s tou jejich armádou. A tady další přístav ze strany elfů. No. Co tady to tam? Nikdo není v té lodě. Tady je 63 vojáků připravených. Ha. Obchodní loď, která tady obchoduje s trpaslíkama. Ale je furt nic, nebo? Tady to už má věc, už to tady dobývat. Nechme se překvapit, uvidíme. No, jak to je, ty jsou v válce, nikdo nic jiný. Dobrý. Jediný tady furt stále stejná válka mezi elfama a královstvím as orkským. Teď jim ale tady udělali invazi elfové. Vidím jenom, jak ty čísla se lítají tady. Ale vůbec se to ani nepošramotilo. Co jim z toho zbylo z té armády? 21 vojáků. Jako na tady to už bachate, už to mají jako fakt hodně. Už mají 35 obyvatel. A skoro plně obsazený ostrov kraví. No, dámy a pánové, já myslím, že pro dnešek to zatím stačí, že pro dnešek konec. Vidíme, že teda, když to nějak shrneme, bohužel lidi ty nikam neexpandují, protože ačkoliv mají vyskoumaný přístav, tak ho vůbec nestaví a nemají asi ani tendenci nikam dál expandovat nebo na někoho útočit, že už si takovým svým životem, kdežto tady elfům se podařilo poměrně už od počátku, protože byli nejrychlejší, co se týče přístavu, hnedka se jim podařilo tady expandovat na Kraví ostrov, který je poměrně velice strategický místo, protože, jak jsem říkal na začátku videa, obsahuje velké množství nerostných zdrojů a celkově to takový i strategický bod, dá se svým způsobem říct. A dokonce to dostali až tak daleko, že už tady mají i připravený další přístav. Nicméně s tou armádou to teď vypadá úplně slavně s elfí, takže tady samozřejmě potom As, který vyhráli nejdřív, dejme tomu civilní válku na svém ostrově Orčim, vyhráli, stali se teda tady jedním velkým královstvím Orčím, tak jejich armáda je poměrně silná, když to zase asi tupá, protože nevyužívají tak, jak bych já si třeba sám představoval, mohli úplně v klidu, mohli tady expandovat, kdy to tady ještě nebylo úplně tak zelený, ten Kravý ostrov, a mohli tam dominovat, si myslím. No a pak tady máme trpaslíky, kteří teda nakonec postavili tady přístav, ale na druhou stranu nestaví zatím žádnou loď, nemají jinou než jenom rybářskou. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, kdo má tady z těch 4 adeptů na vítěze největší šanci vyhrát. A já ty nejlepší komentáře vyberu a pustíme si je do dalšího dílu. Tak se zatím mějte a čau čau.